přátelé, zdraví DJ Šťáva. Od večerního dýchánku. Co dnes? Aha. Péťovi pizny. Produkty proti tý, který nevím. Když přednost před druhem léčby má prodej produktů. Překombinovaná vleč čpí masťokaps na tuktu. Vychcaný stréc marketingu popřel boží pramen. Trůnovec kinoucí z vínku, co dostal, tím klame. Vyklame a skupčí jako ostatní pro dobro. A až svetr žádné sako, druhým bio kopra. Vidí se na trůnu dia, možná ještě výše. Vyvíjí na tructu driák, na něm vystavíše. Tomu 300 variací, různé formy téhož, že i fetlí hary zvrací, maslem navíc velmož. Velmož, který povýšil se, jako sám, sám dnes toho naskal. Pření se fešně v košilce, mrk na jilsky masky. Ožívá, když zašilhá na kamaráda holku. Produktér s ním pak dvilhána jede v jednom spolku. Je to smutný, ale to realita. Taková, jakou vám dnes vyjádřil DJ Šťáva. A vy si z toho, přátelé, vemte, co chcete a jak s tím naložíte, je na vás. Já si tady naložím ze svým decentním večerním dýchánkem. Haha. Pa. A pozdravujte DJ Laškoše. Myslím, že si vzpomene, jak jsme se potkali u toho táboráku. Vyzval mě na souboj.